Pánové, pěkný večer, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference. Trenér František Straka je připraven odpovídat na vaše dotazy. Tak prosím, můžete se ptát. Můžu, Tomáš Kojšprávo. Vyhrál po dvou porážkách asi hodně velká spruha před tím finišem. No tak určitě. My jsme měli určitě, nebo já jsem teda vzpomněl, určitě před těma dvouma zápasama, co jsme hráli, jiný záměr. Bohužel to nás to jako srazilo dolů. Ať už z jakéhokoliv důvodu a příčin, proč jsme taky prohráli. O tom by se dalo polemizovat, diskutovat, proč. Tak to dneska bylo pro nás nesmírně důležité, jinak to sebevědomí, aby stouplo a odehrál dobrý zápas doma. Já si myslím, že jsme vyhráli naprosto zasloužení a že jsme měli hlavně, nebo respektive Martin Pastronický nás podržel tím, že chytil tu penaltu. To byla taková ta situace, která by nás asi totálně zlomila, nebo respektive nalomila, ale od toho momentu víceméně jsme převzali otěže hry a hráli jsme po taktické stránce celkem velice dobře. A pak i ten výsledek 3-0, si myslím, že to hřeje na srdci, poněvadž budeme potřebovat určitě tuhle tu pozitivní energii do těch dalších bojů. Hlavně na baráž. Ahožu, Martin Pastronický bráně. Ty, vám to teda problesklo v hlavě. Ugáně to ještě dopoledne neviděl. Si to viděl, nebo neviděl, tak to je možná právě to, že ten trenér s tím realizačním týmem probírají určitý varianty, co udělat, co neudělat. A my jsme taky Martina hodili vlastně do vody na Spartě a chytal výborně a dneska nám to zase vrátil zpátky a je to fajn, když máte dva golmany opravdu, který jsou na velice dobrý úrovni a dneska Martin ukázal opravdu, že je na velice dobré cestě. Je to přesně tak, je to víceméně takový ten pocit z břicha, jak se říká, jo, takový ten pocit dát právě těm hráčům důvěru, který i ty doufá, že tomu mančaftu pomůžou. A to se potvrdilo a to si já velice cením. A zároveň to je velice důležité právě pro ty další boje. Sledovala Fonta dnes, takže řekl jste si, když jí tohle tu penaltu vyšlo, to tady je byla správa. Já si myslím, že po celou tu dobu, co tam Martin byl, nebo těch 90 minut, tak z něj vyzařovala absolutní jistota. To je strašně důležitý, protože to se pak přebírá to i mančaft, jestliže tam máte golmana, který opravdu vám chytne penaltu a tak, pak tam řeší i ty, velice dobře tam řešil i ty centry a tak dále, takže to dává i takovou ten konferenci, jak je tu důvěru právě těm ostatním hráčům a to se i dneska potvrdilo, takže to bylo fajn. On si stěžoval, že moc nepomohl s práci nohama, že tam zbytečně dvakrát třeba to zahrál někde do autu. A no tomu, to o tom si musí popovídat, no to musí zlepšit. Jak to se stane na tomhle tom kluském terénu, samozřejmě to ten golman víceméně chce to nejlepší a to se občas stane, že balon netrfíš tak optimálně, jak by si chtěl. Já doufám, že to bude všechno v pořádku. Určitý, nechci říct problémy, ale on se spíš asi lék, poněvadž pravděpodobně tam byl nějaká příčina tam byla, ale já si myslím, že to není nic, co by nás mělo znepokojit. Pavel zase po dlouhé době, kdy bral antibiotika a jsme ho neměli, tak jsme zase viděli, že jak je důležitý pro mančaft, jak dokáže dirigovat, jak dokáže tu obranu organizovat a to byla možná i ta příčina, proč jsme možná nebodovali v těch předešlých dvou utkáních, kdybychom možná měli, tak by to právě v naší obrané fázi bylo úplně jiný, ale to teďka se nechce na to vymlouvat. Já doufám, že Pavel bude v pořádku. Na to by navázal Rondič, výborný výkon, vlastně i za Uměnskými to přijde jako být ti kluci, jak si jsou schopni porádu diametrálně, když nejvíc, jako lepší. Tak
Já to zhodnotím asi jinak. Jo, vy jste něco teďka řekl, ale já to budu hodnotit jinak. Já to nebudu hodnotit jenom pozitivně, ale to budu hodnotit hlavně i třeba negativně, poněvadž tam byly určitý věci, které se mi absolutně nelíbí. Takovou brání celkově nebo třeba od těch dvou hráčů? Od těch jednotlivcích. A hlavně teda Milan Rundič, musím říct, par excellence, to je pravda, ale Timo musí opravdu ještě hlavně v určitých fázích se totálně sklidnit, hrát úplně jinak, se dá říct. Tam v mnoha případech zbytečně byl pod stresem, pod tlakem, kde nikdo nebyl. A to je velká škoda, protože z těch situací mohl třeba i víc vytěžit. No, šlo přidám, že taky dobrá šance. A přesně tak. Tomáš Vágner přiznal, že jste je motivoval vyjádření pana Kuhrávého před zápasem. Jo, víte co, já absolutně nesnáším, když někdo nemá respekt k těm ostatním. Já bych se asi nevyjádřil k nikomu, že my nebudeme hrát jako Karviná, my nechceme hrát jako Karviná. Já si myslím, že to absolutně bez respektu. Já si myslím, že my tady máme jeden cíl zachránit ligu pro Karvinou a já udělám maximum tak, aby to bylo účelný. A tohleto jako celkem já jsem nechápal trenéra, který hrál, nebo respektive trénoval akorát v Opavě. Takže to jako bylo, si myslím, že o strany nebylo absolutně fér. Teď si můžu navázat, možná ještě máte teoretickou šanci vyhnout se baráži. Vy jste to řekl tak krásně. My máme teoretickou šanci k baráži. Tak já vám říkám jednu věc, jo. Tak podívejte se, já jsem měl nějakou vizi. My jsme něco nastartovali a byli jsme tam kousek od toho, aby ta vize se mohla naplnit. Ale bohužel jsme dva zápasy nezvládli a tím jsme se dostali do té pozice, kde momentálně jsme. A pro mě je nejdůležitější jedna věc, ten tým připravit na baráž. Proti komukoliv a tu baráž zvládnout. Tečka. Bude možná pod větší tlakem, když se dostali... Nechci komentovat, mě to nezajímá, já koukám sám na sebe. Na náš tým budu koukat zase. Jak mi se bude prezentovat, my jdem s každým tady do boje tak, abychom opravdu podali dobrý výkon, i když v mnoha případech třeba ten výkon není až tak optimální, samozřejmě, ale ten cíl je tady, samozřejmě, urvat 3 body, to je jasné. Tak si pozor na začátek. To se může stát. To je fotbal, ten hráč to udělal velice dobře. Pavel tam šel s tím nejlepším úmyslem, každopádně mu ten míč vypíchnout. Když se pískne tato penalta, nezapte se na mě, tak ten rozhodčí musí pískat tu samou penaltu na Lingra. To byl nejenom balon, ale tam byly nohy. Ten letěl, já si říkám, co, když teda proti nám pískali takovou penaltu v Opavě, tak se ptám, co ještě víc by měl sakra pískat. To tam myslím, že Pavel zrovna vysvětloval, že? Jo, tak to je super, jo. To vysvětloval někomu jim. Tak ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak vám poděkujeme a v sobotu se budeme zase těšit.